Všichni, já jsem u dnešního videa, já jsem Sofie a dnes budu dělat jednu sketch moji rodiče versus normální rodiče. Prosím vás, je to sketch, tak neberte to nějak vážně, neříkám, že moje rodiče nebo vaše rodiče se takhle chovají, ale nějaký možná jo. A my můžeme začít. Ty jsi pšíkla? Ty jsi nemocná! Já jsem to věděla, že budeš nemocná, ty chodíš do té školy, tam je to plný těch bakterií. Co budeme dělat? Mami, to nic není, já jsem si jenom šíkla. Mně to je úplně jasný, že jsi nemocná. Zítra nesmíš do školy, to v žádném případě. Počkej, počkej, rychle. Sprej do nosu, propolis, ty kontě udělá polívku, co ještě rychle, vitamíny, teplý ponožky. Honem do postele, honem do postele. Mami, to fakt nic není. Ne, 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 okamžitě do postele, hop, bez odmlouvání. Tak, už jsem tady. Teplý ponožky, teplý čaj, bumbej. Změříme ti teplotu, hop, pořádně. A vystříkáme nos. Pojď sem, prosím tě. Tak, pořádně to musíme vystříkat. Jsi nemocná, nesmíš chodit do školy, musíš odpočívat. Musíš koukat na televizi jenom, žádný čtení. A nesmíš se učit. To bude dobrý, Sofinko, to bude dobrý. Ano? Ano, maminko. Ale vždyť já nejsem nemocná. Mami, já jsem asi nemocná. Prosím tě, že to nic není. Mami, mě ale opravdu dneska není dobře. To máš z toho, že furt čumíš do toho telefonu. A co s tím má společného telefon? Protože pořád koukáš do telefonu, potom nemáš čas, aby si chodila ven, aby si jedla vitamíny a takhle, jo. A zdravíš do školy. Tady simuluješ, že to je úplně jasný, že jenom simuluješ. Myslíš, že jsem úplně blbá, viď? Protože když nebudeš chodit do školy, tak ti odemřou mozkový buňky a budeš úplně blbá. Konec. Odcházím do školy. A ty už jdeš, Sofie. Tak se to dneska ve škole užij. A co to máš na sobě? To je takový hodně pohodlný, vy? Moc ti to sluší. Jsi moc pěkná holka. Mami, jdu do školy. No prosím tě, jak to vypadáš? Tak se nemůžeš jít do školy. Kdy vypadáš jak bezdomovec v teplákách, v mikině, takhle se nechodí do školy. Vezmi si prosím tě nějaký kalhoty nebo sukni, obleč se. Normálně, tam budeš dělat ostudu takhle chodit ven. To je hrozný, jdi se převlíknout. To je fit, nechápu, co je na tom špatného. Sofie, Sofie, kam jdeš? Jak dneska dopadl ten test matiky? Dostala jsem 4. No to je super, to už není 5, to jsi se strašně zlepšila. Já mám s tebe takovou radost. Ježíš, ty jsi tak šikovná, ty jsi se učila a vyplatilo se to. 4 z matiky. No to je neskutečný. Hele, to musíme jít oslavit. Já ti koupím nějaký dárek, zajdeme si na večeři. Uděláme si takový houčičí den. Jo, tak super, mami.
matiky jsem dostala dvojku. Proč dvojku? Proč jsi dostala jedničku? Mami, dvojka byla nejlepší známka ve třídě. No to mě vůbec nezajímá, jestli byla dvojka nejlepší známka ve třídě. Já jsem chtěla, aby si dostala jedničku. Jak se dostaneš na vysokou školu, když budeš dostávat dvojky z matiky? Víš co? Máš týden za dacha, jdi se učit a budeš se učit až černáš. To vůbec nerozumím dvojku z matiky. Po kom seš, prosím tě? Já jsem vždycky měla jedničky z matiky. Sofie, co děláš? Dělám domácí úkoly a učím se, protože zítra píšeme písemku. Chudinko malá, vám toho ale ve škole dávají. To je tak těžký. Teď to není zdravý, aby si pořád jenom seděla na té židli tady, budeš mít skřivený záda. Prosím tě, půjdeme na procházku, pořádně se projdeme, dáme si něco dobrýho, trošku nějakýho sladkýho, protože cukr je dobrý na nervy a pro mozek. To nám toho dávají v té škole, já tě tak lituju. Ty už musí být tak strašně unavená. Pojdeme ven, pojdeme do cukrárny. Jsem tě chytila. Jak to, že máš telefon v ruce, když se máš učit? Mami, vždyť jsem posílala domácí úkol učitelovi. No jasně, to ti budu věřit. Si myslíš, že vůbec nevím, co tady děláš, když mi řekneš, že se jdeš učit. Jseš na telefonu a píšete si s kamarádkama. To je úplně jasný. Máš zaracha a domácí vězení a tak. Zlato, co tady děláš, prosím tě? Nic, jenom tady poklidím tu kuchyni a dávám nádobí do myčky. Ale prosím tě, ty jsi tak hrozně hodná, ale to je moje práce, to ty nedělej. Ty radši jdi ven, nebo sedí číst, nebo se koukej na YouTube. Od toho jsou maminky, aby uklízely nádobí. Tady zase za nepořádek. Čí je to ten hrneček v tom řezu? Sofie, čí je ten hrneček? Já nevím, já jsem teď přišla ze školy. Vždyť to je tvůj hrneček. Píše se na něj, mami, ty seš super. No a toho jako nemůžeš umýt. Já doma dělám úplně všechno. Já vařím, peru, uklízím a ty nemůžeš ani umýt jen blbej hrneček. Že se nestydíš? Mami, já půjdu ven, můžeš mi dát prosím tě nějaký peníze? No jasně, a kolik potřebuješ? Já nevím, tak 10 euro? Prosím tě, 10 euro? Co pak si koupíš s 10 eurama dneska? Hele, tady máš 50 a pozvi kamarádky na sushi a zajděte si i do Starbucksu. Na, vem si to. Tak děkuji, mami. Mami, já půjdu dneska ven s kamarádkama, můžeš mi dát nějaký peníze, prosím? Peníze? A na co potřebuješ peníze? No, kdybychom měli hlad nebo žízeň. Jo, hlad? A nebo žízeň? No pojď se mnou, já ti dám hlad nebo žízeň, peníze. Pojď, si tě. Tady máš banán, kdyby si měla hlad, a tady máš vodu, kdyby si měla žízeň. Děkuji, mami, seš super.
Sorry, tak já jdu na tu party. Je, ty už jdeš? No a to by to dneska sluší. A u koho je ta party? U Eleny. Aha, u Eleny, jo. No, tak si to užij a nezapomeň si udělat TikTok, ten bude určitě virálně, když ti to tak dneska sluší. Mami, já už jsem hotová, tak já jdu na tu party, jo? Party? Jaká party? Kdo má party? Eleny. Jaká Eleny? Neznám žádnou Eleny. Kdo to je Eleny? Moje kamarádka. A že jsi mi nic neřekla, hele, a ví to rodiče? Ano. Její rodiče to ví, že má party? Ano. Tak mi dáš jejich telefonní číslo. A kouří ta Eleny? Nekouří. A pije ta Eleny? Ne. A bere drogy? Ne. No a jak to vypadáš? Vždyť, mami, já mám tričko a džíny na sobě. Pod to tričko si vem košilku, protože ti nastydnou ledviny. A do 10 budeš doma. Doufám, že se vám líbilo dnešní video a nezapomeňte mi zanechat like, tak mi udělat odběr a čau, do příštího videa.